Odznak všestrannosti olympijských vítězů má za cíl motivovat děti ke sportu na základě vlastní zkušenosti. Kluci a holky se tak mohou v rámci pětiboje poměřit v několika sportovních disciplínách. Během krajského kola v Praze se navíc školáci setkali s hvězdami českého sportu. Potkat tady olympijský vítěze, to je samozřejmě super, ale je tady taky velká konkurence. Je to důležité, aby ty děti měly pozitivní vztah ke sportu a podle mě, co se udělá jako v dětství, tak potom v dospělosti se k tomu sportu budou určitě věnovat. Skok přes švihadlo, dribbling nebo hod medicimbalem. Disciplíny pětiboje si vyzkoušeli i sami sportovci, včetně skifařky a olympijské vítězky z Londýna Mirky Knapkové. Já jsem vlastně držela medicimbal vlastně na poslední na základní škole, takže jsem si zase ohmatala vlastně míč a zkusila jsem cvik, který jsem už dlouho nedělala.